Ty se to Podívej se natáčá. na to. To důlní vypadá, že je delší zase. No. No. Asi jo. Co to je? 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 Domácí cuciny. Domácí cuciny. To je pusině. Kdo? No. Ty jsi čuně. Často. Prasáku. Schválně. Co děláte? Takové já mám doma čuně. A nevzal. Děvčata z koníka, abyste věděli. To se napadá ne. No určitě ano. Ne, jak toho stane, to ty jsi praštěný. Co si děláš ty vizitku? Brká, jak to táču. To je on. Kdo tebe kosí? Už budete spínkat. Pěkně, pěkně se vyfoť. Za to ti začnou plácat. Je. Co to bylo? Jak jsou